Ahoj, děti! Podíváme se na stranu 3, prázdný čtverec, do cvičení 1. Přečteme zadání. Napiš kolečka a napiš čísla 1, 2, 3. Jdeme na to! První obrázek, 1, 2, 3. Víte, co to je za zeleninu? Víte? No, kdo řekl, že je to porek? Správně. 1, 2, 3, porky. Napíšeme tři prázdná kolečka, protože tam jsou tři porky. 1, 2, 3. A číslo 3 nám vyjadřuje tento počet. Další zelenina. Tak kdo tohle to zná, tak je dobrý. Celer. Kolik? 1 Jedno kolečko. Číslo jedna. Předkvičky asi znáte všichni. Jeden, dva. Dvě kolečka. Číslo. Dvě. A tohle nejsou mrkve. Kdo to zná? Petržel. Jeden, dva, tři. Tři petržele. Jeden, dva, tři kolečka. Číslo. Tři. Tak, prošli jsme si celé První cvičení, a vy víte, co zde máte dělat.